Raz, dva. Omlouváme se za drobné technické problémy, mezi tím nám byl odstartován úvodní dostih dnešního odpoledne Cena dostihového spolku akciové společnosti, promtěné překážky na 2800 metrů a koně se nám poprvé představují před tribunami v prostoru cílové roviny. V čele dostihuje Amande Bond s žokejem Josefem Váňou mladším. Na druhé pozici je to Trautenberg, dále potom Sindarka a Messi. Společně s nimi v polovině pole je Colin, dále Intikila a Vinson Hill. Společně s Ligartem pole uzavírá Cigany Berle. Takže koně mají za sebou zhruba 800 metrů, do cíle zbývají zhruba 2 kilometry. Cigany Berle má problémy na skocích a ztrácí na hlavní pole v tuto chvíli zhruba 4-5 délek. V čele dostihuje stále Amande Bond. Amande Bond na druhou pozici se v této fázi dostihu propracovala Sindarka, dále Trautenberg, Messi, Intikila, Colin, Vinson Hill a Legarto, Cigandy Berle. V tuto chvíli již skočil lépe, nicméně stále ztrácí na hlavní pole. Koně nám točí v tuto chvíli Zalesík. Uvidíme, zda se něco zásadního Zalesíkem změní. Zatím ve vedení Amande Bond ze stáje Vocetka sedl žokem Josefem Váňou. Samozřejmě Josef Váňa mladší. Zatím za lesem stále Amande Bond. Amande Bond, za ním potom Sindarka, následuje Trautenberg. Amande Bond stále s náskokem zhruba dvou délek, Sindarka na druhém místě, Trautenberg třetí, Messi na čtvrté pozici, dále potom Vinson Hill, Intikila, Colin a Legarto, daleko vzadu Cigandy Berle. Koní zbývá zhruba 800 metrů do cíle a v čele dostihu je stále Amande Bond a je tam pát, Trautenberg ztrácí žokej Jaroslava Mišku, naštěstí Jaroslav Miška rychle na nohou, takže nic vážnějšího, nicméně Trautenberg tento dostih nedokončí. Amande Bond stále v čele dostihu, Sindarka na druhém místě, lepší si pozici Messi, předposlední překážka v oblouku před cílovou rovinou, Vinson Hill je v tuto chvíli čtvrtý. Koně nám za mý okamžik zatočí do prostoru cílové roviny a v čele dostihu je Amande Bond s žokejem Josefem Váňou mladším a má náskok zhruba 4 délek. Koně točí do prostoru cílové roviny, Amande Bond v čele. Amande Bond, dále Sindarka, ale Messi se posunul na druhé místo. Amande Bond a Messi se snaží ještě zaútočit, bude těch posledních 200 metrů stačit, či nikoliv. Amande Bond a Messi, to je vedoucí dvojice, Vinson Hill třetí, dále potom Sindarka, Colin a Legarto, Intikila zadržená, rovněž tak Cigan de Berle a Amande Bond s žokejem Josefem Váňou mladším v cíli jako první. Messi na druhém místě, Vinson Hill třetí. Dostih dokončuje ještě Colin, Sindarka a Legarto. Srdečně blahopřejeme. Za dostihový spolek akciovou společnost předá čestné ceny ředitel společnosti inženýr Michal Skalický a spolu s ním dcery předsedy dozorčí rady pana inženýra Petra Beneše, Kristýna a Aneška Benešovi. Jenom prozradím, že jestli jsem to nepoplet, tak Aneška má dnes narozeniny a Kristýna zítra. Takže jim přejeme všechno nejlepší. No a samozřejmě ještě jednou vítězovi a vítěznému majiteli, samozřejmě i trenérovi. Ještě fotka s vítězným koněm.